Jali? Víš to, jo? Víš to, Leone, tak děti a holky, když jdete na procházku po ostrovech, jo? Tak si nezapomeňte sebou vzít všechno, co potřebujete. Potřebujete oblečení proti dešti, jo? Čili kalhoty nepromokované, náhradní, trička náhradní, telefon mobilní, abyste mohli kovat první pomoc. A něco k jídlu samozřejmě, termosku, že jo, mám tady, ne? A tak dále. A Leona, abyste měli kamaráda, jo? Johanko, tak všechno připrav do malého baťůžku, já jsem ti poslal medvídky a zvířátka a ježka si vem sebou, kterou jsem ti poslal, protože já bych ti moc rád ukázal tady příští rok ty ostrovy. Mám tady kamarády na kanárských ostrovech La Palma, mají tu nádhernou finku a mají tady dobrý pomeranč a avokádo a všechny tyhle ty jižní ovoce, jo. Tak zatím, kluci a holky, vydejte se na dobrodružné výlety. Ahoj. Vidíte, jak to tady je krásný, jo? Tamhle dole je moře, jsou tady krásné borovice, to je domácí druh. To je jenom tady na Kanárských ostrovech, jo? Tak ahoj.